Dobrý deň želám všetkým. Dúfam, že ma vidíte a počujete. Vítajte na československej panelovej diskusii Microsoft Build. Vítam vás Peter Valuš, dobrý deň, z československého Microsoftu. Je tu s nami dneska po mojej ľavej ruke Valdemar Závadský, spoluzakladateľ a technický riaditeľ firmy Cloudfield. Vítaj, Valdo. Ahoj, ahoj Petře. Ahoj, ahoj. Na druhej strane online, vzhľadom k tomu, že sa nachádzame v online formáte, je na kamere Petr Novotný. Ahoj Petře. Ahoj, Petr Novotný je principál software architekt spoločnosti Quadient. Kto by nepoznal spoločnosť Quadient, tak je to globálna vývojárska spoločnosť s pobočkami po celom svete. Dúfam, že Petře to mám správne, pôsobíte v Amerike, v Kanade, v Ázii, v Severnej Amerike, vlastne niekde v Singapure a v Európe samozrejme. Přesně tak. Som taký kontinent nevynechal. No a na strane Českej sporiteľny, ktorú ste videli určite ako hlavný bod tejto diskusie, okolo ktorej sa taktiež budeme pohybovať, je pán Jirka Charouzek. Zdravím, Jirko. Zdravím, ahoj. A Jirka je, dovolím si povedať, CTO a Technology Operations Lead v Českej sporiteľni. Specializuje sa na DevOps a cloudovú adopciu. Takže vás všetkých týmto vítam. No a ako asi viete, tak táto dnešná panelová diskusia sa bude týkať samozrejme modernizácie a inovácií. No a zákazníci, ktorí nás dneska sledujú, respektíve ktoré nás môžu sledovať online pozdejšie v priebehu dňa alebo večer, tak často sledujú inovácie a inovačné trendy, inovujú svoje aplikácie, respektíve inovujú svoje vývojové prostredie, možno práve plánujú svoje prostredie inovovať. No a s tým budú často pokladať otázky sami sebe alebo svojich dodávateľov z otázky výberu DevOps platformy, otázky výberu kontajnerizačnej platformy, nejakej automatizácie a samotného vývoju. A v tomto celku by sme sa dneska chceli pohybovať. Takže obaja, či už Česká sporiteľňa a Quadient, respektíve Cloudfield, ktorý tu dneska je za partnera, si nejakou spoluprácou prešli. Určite môžem zmieniť, že som strašne rád, že tu mám obidva protipóly, ako je Quadient, ktorý používa dneska Azure DevOps celofiremne, a Česká sporiteľňa, ktorá práve prechádza nejakou adopciou GitHubu, což je zase úplne odlišná platforma, ale ako viete, obidve sú poskytované Microsoftom. Takže ja sa začnem pýtať postupne odpovedajte. Možná by som začal Petrom Novotným, keď môžem. Viem, že teda DevOps platformu, ktorú používate u vás v týme, je Azure DevOps. Skúste nám poradiť alebo porozprávať o tom, jak u vás v týme, respektíve u vás v spoločnosti prebiehal výber samotnej DevOps platformy. My jsme předtím, než jsme přešli na Azure DevOps, tak jsme používali různé platformy na CI/CD, používali jsme TeamCity, používali jsme Jenkins, pro ukládání zdrojových kódů jsme používali GitLab. A když jsme potom vlastně začínali s cloudovým projektem a začali jsme vlastně provozovat služby v Azure, tak několik týmů přišlo s tím, že vlastně by bylo docela dobrý se podívat na Azure DevOps a přejít na to. To znamená, vyhodnotili jsme si ty výhody, podívali jsme se na tu funkcionalitu a vlastně přišli jsme na to, že krom toho, že to je dobrá platforma pro automatizaci CI/CD, tak jsme tam vlastně našli i vyřešení otázky artefaktů, Azure Artifact, že najednou nepotřebujeme Maven server, byla dobrá integrace s Container Registry. Takže vlastně to byl náš přechod, vyhodnocení výhod a přechod poměrně hladký. Super, ďakujem. Keby som ešte mohol doplňujúcu otázku, čomu by ste sa vyvarovali znova, keby ste prechádzali na DevOps platformu, respektíve keby ste mohli dať zákazníkom a partnerom jednu alebo dve doporučenia pri výbere DevOps platformy, na čo by sa mali zamerať?
Já se domnívám, že je potřeba, že i když ta platforma je výborná, tak pokud přecházíte, tak je to velká změna. To znamená mít ten plán toho přechodu, vědět, že to nějakou dobu trvá, že prostě že je nějaká pilotní fáze, pak je adopce, kdy obě ty platformy jedou najednou a potom vlastně se ta původní platforma vytne. Tohle to prostě běžný projektový řízení je potřeba, protože je to přece jenom zásah přímo do toho centra toho vývojového dění. Takže nemít přehnaná očekávání na to, jak to půjde rychle, ale mít dobrý plán. Veľmi pekne popísané, ďakujem. Teraz ma strašne zaujíma protipol, keď bude môcť popísať Jirka Charouzek možná výber DevOps platformy u vás v Českej sporiteľni. Pokiaľ viem, vy dneska používate alebo adoptujete GitHub. Jak probíhal ten výber tej platformy u vás v Českej sporiteľni? No, to je velice hezká otázka. Ten výběr vlastně byl logickým vyústěním několika faktorů. My jsme zhruba 3,5, je to víc než 3 roky zpět, tak jsme se rozhodli v rámci České spořitelny předělat kompletně fungování a přistoupili jsme k Tribeům, přistoupili jsme k Center of Expertise a tak dále a díky tomu jsme jednak vytvořili schopnost těchto celků dodávat autonomně, rychleji, kvalitněji a tak dále, ale zároveň jsme vytvořili obrovský izolovaný sila, takže jsme si od začátku, tak jak jsme tohle rozdělili, tak jsme si procházeli tím, že tam byly určitý požadavky, určitý tendence na tu autonomii, která vedla k tomu, že ty celky si zkoušely svoje řešení a bylo nesmírně složité udržet určitou governance nad tím. Takže ta naše cesta nebyla přímočará, ta naše cesta byla díky tomu, co jsem před chvílí popsal, krkolomnější, poněvadž ta chuť zkoušet nové věci v rámci automatizace, ať už CI či CD, byla obrovitánská a já jsem se snažil, abychom si tady vytvořili sadu standardních platform, nástrojů, utilit, ať už budeme než jakkoliv, který provedou tu organizaci samozřejmě k větší efektivitě, tomu, aby byla schopna dodávat našim klientům větší přidanou hodnotu a tak dále. Takže my jsme si taky prošli, jako zkoušeli jsme spoustu věcí. Na začátku strategicky jsme se upli k OpenShiftu. OpenShift na on-premu velice hezky fungoval. Když jsme se přemístili do cloudu, tak už jsme zjistili, že OpenShift už není úplně tou vlajkovou a stěžejní lodí, protože OpenShift v té verzi, v které ho Red Hat měl k dispozici, tak nesplňoval ty naše požadavky na bezpečnost, risk, compliance a tak dále. Takže posledně jsme museli přistoupit k tomu, že jsme adoptovali AKSO v tom našem public cloudu. Následně obrovská výzva v podobně určitý konsolidace Gitu, tudíž směřování následlo ke GitHubu a finálně jsme napřímili hodně to úsilí ke GitHub Actions. Jo. Takže my dneska to směřování opravdu opíráme o ten GitHub a snažíme se maximalizovat nebo utilizovat maximálně použití GitHubu. No. A ta cesta nebyla lehká. Myslím si, že ta cesta nebude lehká ani do budoucnosti. Ta proměnlivost toho prostředí je obrovská, ty požadavky nejsou jednotní, udržet určitou míru standardizace taky není jednoduchý, neustále se člověk kouká na ty potřeby těch interních zákazníků a pak pochopitelně i směrem na toho externího zákazníka, na našeho klienta, takže to je obrovské množství proměnných, který tady hraje důležitou roli a to rozhodování není vůbec jakoby v tom kontextu a v tom čase vůbec jednoduchý. Ale asi ta jednoduchá odpověď na tu otázku, ano, dneska tou naší vlajkovou lodí je v tomhle případě GitHub Actions, je to cloud, jsou to kontejnery, je to komponentní architektura,
snažíme se i směrem k zákazníkům ty produkty zjednodušovat, takže startujeme spoustu aktivit, které vedou jednak ke cloudifikaci, ke simplifikaci produktu a tak dále, tak dále. Takže doufám, že do budoucna spořitelna bude mnohem jednodušší, než ji dneska vnímá klient. Veľmi pekne ďakujem, to je krásna odpoveď, za to som hrozne rád a zároveň gratulujem, Jirko, že vám sa vlastne za tých niekoľko rokov podarilo takmer nemožné pre niektorých našich zákazníkov centralizovať tak veľkú spoločnosť a zjednodušiť to do výberu jednej platformy, ako je práve GitHub. Pre mnoho firm jedna z variant. My jsme v určité fázi transformace a tranzice, takže sjednocení ještě nejsme, je to cesta, na kterou jsme se vydali, ale ještě nejsme u toho, aby jsme byli jako jednolití. To ještě ne. Což je dobré i pre ostatných určite počuť, že ten proces trvá roky a roky. Ďakujem. Ja by som sa možná opýtal doplňujúcu otázku, určite a rovnakú otázku Valdemara, pretože Valdemar to vidí možná z pohľadu systémového integrátora a dodávateľa těch služieb, jak to vnímáš ty, ten výběr? Jasně, my jakoby vidíme u firm, se kterými spolupracujeme, těch platform spousta, tak jak znám jakoby Quadient a Petra, tak jakoby rozumím asi těm důvodům, proč to tam nasadili, protože se jim to hezky zaintegrovalo. Petr o tom určitě bude mluvit a prostě krásně jim to pasuje do firmy. U spořitelny, kde jsem vlastně u té adopce, řekněme, i vnořený třeba za stranu security a podobné věci, tak je hrozně zajímavý vidět vlastně, jak se dá taková platforma integrovat do společnosti, která je pod silnou regulací, jako spořitelna je to prostě finanční instituce a vlastně je vidět, že vlastně to úsilí je jakoby v některých případech až enormní, ale přináší vlastně do té společnosti platformu, která by měla vlastně třeba motivovat i nějak, řeknu třeba mladé lidi, vývojáře třeba jakoby z nějakých agresivnějších startupů a podobně, že vidí, že ta firma se transformuje do toho směru jakoby velmi moderního. Jo? Za mě to je takový signál, jako který všichni vnímají jako velmi zajímavě. Samozřejmě to není tak všechno růžový, jak se to zdá. Asi o tom budeme mluvit později. Je tam spousta věcí, na které se naráží s nějakýma jakoby klasifikovanýma datama, ale k tomu se dostaneme. Mne sa páči, ja si robím poznámku, vlastne čo si povedal, Valdo, že mladí ľudia zo startupu vlastne nejaké premýšľanie toho, že chcú mať tú sexy platformu, keď to tak môžem nazvať, ktorá je moderná, agilná, cloudová a tak ďalej. Možná znova ešte rýchle kolečko na Petra, na Jirku. Vnímate to aj vy, trebárs pri tom výberovom konaní, zatiaľ možná ešte tak nie v fáze adopcie, ale vnímate to aj vy, že tí developeri sa na to pýtajú, ako máte platformu, ako sa u vás pracuje, že by vám to pomohlo trebárs s tým hiringom? Za nás určitě jedním z mých důležitých úkolů je udržovat vizualizaci našeho technology radaru, který potom naše human resources dávají na naše elektronické kanály, aby ukázali těm možným programátorům, co u nás potkají. Jo, takže určitě je to důležitý a je to důležité to i ukazovat ven. Super, ďakujem. No a za mě my to máme spojený s brandem. Takže my pracujeme na tom, aby brand Český spořitelny byl i o tom, jakým způsobem přilákat, nebo jak se stát atraktivním zaměstnavatelem, jak umožnit lidem, aby se jim ve spořitelně dobře pracovalo, aby je to bavilo, aby tam bylo co nejméně překážek. Valda tady hovořil o security, o tom, díky tomu, že jsme regulovaná organizace, jaký překážky tady, ne konkrétně, ale že tam ty překážky jsou. Takže my se snažíme s naprostou férovostí ukazovat, že se snažíme být technologickou společností, že jsme finanční instituce. Snažíme se ukazovat to, že používáme nové technologie, to, že máme strategii v oblasti IT. Zároveň ale ukazujeme i to, že některé věci díky té regulovanosti nejsou úplně jednoduché a s naprostou jakoby otevřeností a nahostí tohle hlásáme, protože si myslím, že ta otevřenost jako nás Český spořitelný zaměstnavatelé je naprosto na místě v tomhle případě. No a nám se daří hodně oslovovat lidi, kteří jsou v posledních ročnících vysokých škol nebo těsně po vysoké škole. Zatím se nám úplně dobře nedaří
nedaří zaujmout lidi, kteří už mají nějakou dlouhodobější praxi v té areě toho developera. Takže to ještě pořád otázka, proč nejsme atraktivní právě pro již seniornější vývojáře. Ale pro ty mladí lidi, kterým ukazujeme, jak spořka vypadá, na jaké kultuře nám záleží, co děláme, proč to děláme, jaká je tam orientace na klienta, jakou kulturu a jaké hodnoty jsou pro nás nesmírně důležitý, tak tam opravdu úspěch máme. Takže toliko za mě. A ešte je otázka možná na teba, Valdo, že vy sa vyznáte v obidvoch tých platformách GitHub a Azure DevOps. Dneska vlastne zákazník môže používať samozrejme i Azure DevOps, i GitHub, môže sa to nejakým spôsobom nakombinovať. Vnímaš ty ako z hľadiska dodávateľa služieb a systémov nejakú výhodu v tom, že či je to treba Azure DevOps alebo GitHub? Je to vždycky v tom prostředí té společnosti, která to implementuje, protože třeba u Quadientu nebo u společností, které víc využívají, řekněme, i nástroje vývojové Microsoft, jako Visual Studio a podobně, tak to je taková logická, spojenější cesta. Zase naopak u třeba společností, které víc, já nevím, vyvíjejí v Javě nebo nějakých open source technologiích, a ti lidi jdou z tohohle směru, tak vlastně nikdy třeba Azure DevOps neviděli a Visual Studio neví, co je. A pro ně vlastně ten GitHub je ta vlajková loď, jakoby standard, jak to vypadá. Jo. Takže ono to záleží na strašně moc jakoby věcech. V těch platformách je v jedné lepší tohle, v druhý tohle a fakt se to musí jako napasovat na ten konkrétní prostě případ nebo konkrétní situaci u zákazníka. Super, díky za ten pohľad. Možná by sme pokročili teraz o tému ďalej. Zostaneme stále pri tých vývojároch, pri tých tímoch, respektíve triboch v prípade Českej sporiteľni. Keď teraz sa povie Azure DevOps, kúkam na Petra Novotného, tak jak umožňujete vy vlastne díky tej platforme Azure DevOps byť jednotlivým tímom autonómny, respektíve jak riadíte ten DevOps? To je možná manažerská otázka. Ja chcem mať prehľad ako manažér nad svojím vývojom, potrebujem vidieť, čo sa deje, potrebujem vidieť tie svoje týmy, projekty, respektíve triby, čo sa tam deje. Ale pritom vývojár sám chce používať ten svoj nástroj, na ktorý je zvyknutý. Chce mať to svoje prostredie, v ktorom pracuje. Jak vy umožňujete byť jednotlivcom alebo jednotlivým týmom autonómny? Otázka teraz orient. On už o tom mluvil i Jiří Charousek, že vlastně to je vždycky ten problém, jak vlastně udělat decentralizaci a přitom mít vlastně funkční celek. U nás máme asi 30 projektů v Azure DevOps, ty týmy jsou autonomní v oblasti organizace práce, délky sprintů, jak spolupracují v týmu, jakou mají CI/CD konfiguraci, to jim umožňuje Azure DevOps mít prostě svůj způsob, jak se buildí aplikace, jak se pouští testy a tak dále. Na druhou stranu, ale potřebujeme být efektivní, potřebujeme neopakovat stejné chyby, nezkoumat stejné cesty od začátku a také potřebujeme dodávat nebo plnění očekávání zákazníků ohledně termínů a ohledně kvality. Tak já si myslím, že právě ta cesta autonomie je v tom, že vlastně jsme schopní vytvořit funkční prostředí pro ty týmy. To znamená autonomní týmy, které fungují ve funkčním prostředí, které funguje, a to prostředí je v podstatě jedna ta část, je CI/CD platforma, na kterou je nějakým způsobem spoleh. Další je, že standardizujeme požadavky, co od těch jednotlivých projektů potřebujeme, to znamená, co musí splnit aplikace, aby mohla jít do produkce, a na to prostě máme nějaký jeden mustr, který dáváme do vínku každému novému projektu. Další věc, která souvisí s tou standardizovaností požadavků, je systém jednotných metrik, to znamená, měříme stejné věci na všech projektech a monitorujeme přes Power BI, tak jak to mají manažeři rádi. A ten poslední bod toho funkčního prostředí jsou snadno dostupné automatizované procesy. Jo, takové prostě používáme
to, co dneska je možné, to, co je dostupné vývojářům, používáme Office Forms, používáme Power Automate na schvalování, prostě schvalování použití open sourceu, schvalování nových technologií, že jsme se dohodli, že něco budeme používat. A zároveň tyhle technologie nám zase umožňují to sdílet jednoduše, posílat do Teamsu notifikace. Dohodli jsme se, že toto je nová technologie, toto je nová knihovna. Takže takhle. Nádherná ukážka tej propojenosti toho sveta, tej platformy a vlastne tá synchronizácia, tak pekne. Ďakujem za tú odpoveď. Možná, Jirko, ja viem, že už ste to popisovali, akým spôsobom fungujete ešte v Českej sporiteľni, ale ešte keby som sa v tom trošku chcel vrtať, jak vy umožňujete byť jednotlivým tímom autonómny? Koľko máte vlastne tímov, až to môžete prezradiť v Českej sporiteľni? Jak ste veľký, čo sa týka toho DevOpsu? Jak to máte pod kontrolou? My jsme hodně dynamičtí, protože my neustále zkoušíme, jo, takže my jsme začali na úrovni banky s tím, že jsme tu organizaci tam, kde byl ten potenciál nebo ta oportunita toho ty věci měnit a mít opravdu tu přidanou hodnotu pro klienta a víceméně následovat jeho hlas, tak tu část organizace jsme transformovali do těch tribů a COček. A ty triby to jsou především jakoby unity, které mají nejblíž tomu klientovi. Když si to představíte, tak to jsou unity, které primárně se věnují klientovi třeba v rámci denního bankovnictví nebo korporátní oblasti, jo, nebo marketingu a tak dále. Jo. Část banky jsme nechali po staru, jako je risk, compliance, controlling a tyhle štábní funkce, na ty jsme nešáhli, ale postupem času člověk chápe, že je potřeba měnit i to zažitý fungování. Takže do těch tribů a těch COčka jsou vlastně jako centra expertízy, takže to je opravdu jako expertíza v rámci toho útvaru. Není to bezprostřední komunikace s tím klientem, ale je to podpůrnej nebo enabling tým právě pro ty triby. A teď vlastně zavádíme další věci do tohohle soukolí, jako jsou domény, takže se koukáme na logické domény, třeba platby, jo, nebo doména vůbec jakoby identita. Jako. Nejprve jsme řešili identitu na úrovni našeho přímého bankovnictví, respektive George. Najednou do toho přichází propojení s tou veřejnou sférou bankovní identita. Jo. Takže ten ekosystém je neustále v pohybu. Proto odpověď na to, kolik těch unitů je velice složitý. My dneska máme desítky těch tribů, těch COček je podstatně méně. Když se člověk podívá na squady, to jsou jednotky o zhruba 10-15 lidech, tak tam se pohybujeme okolo 200, jo, tak takovýhle čísla se tady odehrávají. A věřte mi, že ta maturita těch squadů je různorodá. Ať už z hlediska toho, jakým způsobem držíte tu udržitelnost těch řešení, nebo jakým způsobem vyvíjíte. Jo. Ta rozmanitost je obrovitánská a to, co já od té doby se snažím vyřešit, je to, abychom byli schopni měřit ten pokrok, tu trendovost v oblasti vůbec DevOpsu nebo DevSecOpsu, jestli se posouváme správným směrem, jestli ty naši lidi tu maturitu zvyšují, jestli mají přidanou hodnotu v tom, co činí, anebo naopak se stávají nějakým úzkým hrdlem pro to řešení. Takže jako inspirujeme se pochopitelně mimo Českou spořitelnu ve světě, sledujeme veškeré trendy, které se v oblasti DevSecOpsu, cloudifikace a tak dějí, ale vždycky pak dojdete na to, že to prostředí té konkrétní instituce je nějaký a snažíte se ty věci zavádět v kontextu právě té samotné organizace. Takže opravdu ta situace vůbec není jednoduchá. Máme základní metriky, na který se koukáme. Děláme s těmi squady různé assessmenty, evaluace, měříme je na lead time, měříme na to, jaký mají failure rate, měříme je na to,
jakou vůbec stabilitu mají, jo? Prostě jaký mají apetit do té změny jít, jaký je fail fast. Jo? Takže to jsou všechno, všechno podpůrné mechanismy, které nám umožňují se koukat na výkonnost a na posun těch týmů v čase. No? A není to jenom o číslech, je to samozřejmě o komunikaci s těmi squady a diskuzi nad tím, kde jsou a kam se chtějí pohnout. Jo? A možná, když tady jenom poslední věta, Petr hovořil o tom, jako o lessons learned, tak můj lessons learned ze všeho je, jedna věc je ta exekuce, mít připravenou exekuci, ale to, co bych doporučil každému, je mít připravenost z hlediska podpory. My tomu říkáme u nás SWOT tým, ale mít tým lidí, kteří jsou schopni pomáhat s novýma věcmi, kteří provedou ty týmy onboardingem, kteří opravdu jakoby jsou jim při ruce a kdykoliv si můžou pomoct. To je něco, co jsem si odnes z DevSecOpsu, z cloudu. Prostě ta pomoc tady musí tam být lidi, kteří mají tu senioritu, kteří mají důvěru a bez toho se žádná transformace ani tranzice neobejde. Takže to je pro mě kruciální. Díky za to. Přesně tak, k tomu jenom doplním, protože vlastně s Jirkou tyhle oblasti jako řešíme třeba řekněme v Azure, v cloudu, v architektuře a vlastně tam je jako hezky vidět, když třeba Tribe začne migrovat nějakou novou aplikaci, tak to prostředí toho cloudu ve spořitelně není takový, jak si to jako nějaká menší firma nebo startup vyrobí podle sebe. To prostředí musí odpovídat požadavkům prostě na bankovní sektor. Je to fakt složitá věc. Takže vlastně pomáháme vždycky tomu Tribeu na začátku vůbec jako se dostat do toho, jak se to má udělat správně a překonat, nenechat je v tom plavat, protože by se s tím jako babrali hrozně dlouho. Jo? Takže snažíme se vlastně posouvat tímhle směrem. Skvěle, ďakujem veľmi pekne. To je strašne dobrá diskusia, ja by som v nej chcel pokračovať ešte minimálne hodinu, ale blížime sa 3 minúty do konca. Keby som mohol poprosiť taká rýchla otázka nakoniec na každého z vás, keby som mohol začať Petrom Novotným, jakou aplikaci ste migrovali posledně do Azure? My využíváme v Azure všechny úrovně vlastně doručování aplikací, takže my našim zákazníkům dodáváme referenční konfigurace, aby si naši aplikaci Flex mohli běžet ve svém self-hostovaném Azure. Teď jsme rozjížděli letos Managed Service v Azure, to znamená pro jednoho zákazníka běžíme jeho instanci v Azure a on dostává jenom službu a zároveň také běžíme tu public cloud službu, kde zákazník dostává plně SaaS, to znamená ty naše aplikace pro zákaznickou komunikaci. Takže ty běžíme teď aktuálně všechny úrovně běžíme v Azure. A to je to poslední, co jsme teď udělali. To všechno jsme převedli do Azure. Ďakujem pekne. Možná ešte otázka na Jirku. Čo posledného ste teraz vybavíte, migrovali do Azure? Nebo aké aplikace tam běžíte? Já to Jirkovi jako unesu, tu otázku, hijacknu trošku. A já bych řekl spíš, co jsme jako migrovali ve spořce jako první, jo? Nebo jednu z prvních produkčních věcí. Protože se hezky propojíme i s Quadientem, jo? Protože ta první velká produkční věc byl vlastně systém na zpracování komunikace se zákazníky, jo? Customer Content Management, produkt vlastně teďka, Petře, nevím, jak se to přesně jmenuje, a říká se tomu PrintNet a je to vlastně věc, která zprocesovává doklady, tisky a všechny tyhle věci a tam se vlastně využilo zmigrování něčeho, co běželo on-premise do cloudu, škálovatelnost cloudu a všechny tyhle věci. Byl to strašně těžký úkol, protože to byla velká věc a první věc, ale myslím, že to jako velmi, velmi naplnilo očekávání, které od toho byly, když se to povedlo. Děkujem za to. Mám nějak doplnit teda? Můžeš, určitě. Tak my se snažíme do cloudu v současné době dávat věci, které nám dávají smysl a který opravdu máme připravený. Teď je intenzivní práce na George for Business, což je jako sourozenec George for Retail, takže to chceme postavit a už to stavíme Valdo na komponentách, které jsou primárně v Azure. Je to opravdu taková ta pizza, která se poskládá podle těch ingredientů, které chceme. Zaměřujeme se na platforma as a service a výše. Nebráníme se vůbec tomu, když ty služby existují třeba v rámci software as a service, tak je brát. V tom našem public cloudu se zaměřujeme teda hodně na poskládání z těch pasovek.
Takže George for Business je toto a pak máme spoustu interních aplikací, hodně datových věcí, jdeme v cloudu, jako je Tebola, datový analýzy. No a teď vlastně tenhle rok je a bude přelomový, protože my připravujeme jakoby cloudifikační strategii, jakým způsobem se dostat co nejrychleji do cloudu. Smysluplně pochopitelně. Takže kdybychom se třeba potkali za půl roku, tak vám řeknu mnohem více k tomu, kam míříme. Tak ja dúfam, že za rok sa stretneme znova na Microsoft Build a budeme rozprávať o tom, jak sa to všetko podarilo. Veľmi pekne ďakujem všetkým hosťom, Petře, Jirko, Valdo. Díky moc za váš čas a za pripojenie na Microsoft Build. Snažíme sa dodržať čas pre účastníkov, aby bol v rámci 30 minút. A všetkým želám pekný deň, úspešné projekty a úspešné nasadenie DevOps platform. Díky moc, mějte se pěkně. Díky. Dovidenia.